No, jsme tu zas. Mám tady kolem sebe červenou barvu, protože dneska budeme opět po dlouhé době, není to dlouhá doba, řešit Nintendo protože Nintendo zase vyvádí bizáry na internetu a tentokrát se to dotýká hry, kterou já mám velmi rád, protože jsem na ní strávil kámo stovky hodin jako malý kluk, nebo jako mladší kluk, a je to Gerry's Mod. Nintendo totiž poslalo DMCA Strike vývojářům Gerry's Modu, aby odstranili veškeré věci, které jsou na Steam Workshopu spojené s Nintendem. Gerry's Mod stahuje desítky doplňků souvisejících s Nintendem. Garry's Mod asi nemusím představovat, je to velmi známá hra, kde můžete prakticky tvořit, co chcete, skibidy toilet a takovýhle další blbosti, které vznikaly na internetu, skvělý nástroj pro různé filmečky, obrázky, mašinami a tak podobně a tahle ta hra je tady s náma už skoro 20 let. No, to vlastně ve výsledku není hra. Vznikla to jako modifikace na Half-Life 2, která byla zdarma. To byla, myslím si, že Gerry's Mod verze 9. Tu jsem já ještě hrál, když nebyla na Steamu. Ale pak se objevila na Steamu a v tu chvíli tam pak přišly i workshop. Nebo funkce workshopu, že si lidi můžou stahovat věci, jaký chtějí. Workshop vlastně vypadá takhle na Steamu. Jo, máte tady různé modifikace typu jiná mapa, jiný herní režim, zbraně auta, NPCčka postavy, efekty, modely atd. a tak dál. A těch těle těch věcí na workshopu je tady skoro 2 miliony. Jo, skoro různý 2 miliony modifikací na tu letu hru. 24. dubna vývojáři pousli přímo na Steam zprávu, že možná některý z vás ví, že teď nějaký věci spojené s Nintendem najednou zmizely z workshopu. A tohle není chyba, tenhle ten takedown přišel přímo od Nintendo. Oni tady píšou, že to je potom fair, protože je to obsah od Nintendo a oni můžou nakládat s tím, jestli to je v pohodě nebo není, což jako souhlasím, je to jejich právo, oni tohle dělat můžou a oni nechtějí, aby jsme si prostě hráli s těmahle věcma v, gerimo, v geris modu, je to jejich rozhodnutí a my ho musíme respektovat a smazat všechno, co můžeme. A píšou tady, že tohle je prostě dlouhodobý proces, máme tady přes 20 let různých modů, modelů, věcí, které musíme promazat a projít a jestli nám chcete pomoct, můžete smazat vaše jakoby uploady, které jsou napojené na Nintendo a nikdy je předtím nenahrávat, tohle by nám pomohlo. Píšou tady samotný vývojáři na Steamu. Což samozřejmě Nintendo tady má na to právo, jo? Ty modely, které jsou vzatý, ať už Zelda, Link, jo, Mario, Vario, Luigi, Yoshi a tak podobně, všechno jsou to práva Nintendo. Nintendo na to vlastní jenom právo a může si s tím dělat, co chce. Pokud nechce, aby to bylo dostupné tady na té hře, tak to může jednoduše smazat tím, že pošle takzvaný DMCA takedown, což je oznámení o tom, že smaž to, nebo to budeme řešit jinak. Jo, taková prostě jako výhruška prakticky. A když se tady třeba podíváme na ten workshop, který tady je přímo na ten Gary Smoltz, jdeme dolů, tak ne, tady vidíme uh, jeden z těch více populár, <laughs> dva z těch více, no tři, tři z těch nejpopulárnějších modů, které tady jsou, tak je Nintendo Office, což když si rozkliknem, tak to vypadá jako skládka. Další je Fuck Nintendo, což nevím, co přesně tam je. A třetí je revoluce proti Nintendo v Garry's Modu. Jo, takže prostě lidi nechtějí, aby se tohle stalo, ale bohužel všichni jsou na to krátký. Taky se spekulovalo o tom, že by tohle mohlo být fakeový DMCA takedown, že nějaký vtipálek si vymyslel, že je Nintendo a vývojářům poslal prostě DMCA takedown, smažte to, nebo to budeme řešit, jo protože už se tohle v minulosti stalo a samotný Gary i psal na Twitteru. Ano, dostali jsme vaše e-maily a DMs, viděli jsme vaše vlákna a děláme i naše vlastní jakoby vyšetřování. Bereme tyhle ty věci velmi vážně, hlavně protože jsou od Nintendo, ale taky nechceme dovolit lidem, aby jakoby zneužívali DMCA takedowny. A pak na to za několik hodin odpověděl, že byl ujištěný, že tyhle ty takedowny jsou ověřený od Nintendo a jsou legitimní. Takže teď konc pokračuje v tom, co začalo, což je očista celého workshopu a mazání všech uh, Nintendo-related módů, které jsou na Steam workshopu. Doslova F. F pro Garry's Mod, F pro Nintendo obsah v Garry's Modu. Jak jsem říkal, Nintendo má právo tohleto udělat, mají právo na to zakázat komu, kdo, co může používat jejich modely a jestli může nebo nemůže, ale je to prostě takový jako... Nintendo je snad jediná společnost, která jde proti svým hráčům. Co jim tady na tom levadí? Já to nechápu, jako ti, ti tímhle nepřichází o žádný tržby, protože v Garry's Modu jako není, že by skrz Garry's mohl hrát jejich Zeldu nebo Mária nebo něco takového, je tam jenom prostě model z nějaký Nintendo hry a lidi ho využívají k tomu, aby dělali třeba fanarty, jo, různý wallpapery, videa, animace a tak podobně. A Nintendo prostě jenom zase maže tu zábavu těm fanouškům, který prostě mají rádi ty Nintendo hry, ale hrajou i něco jiného než Nintendo hry. Tady proti tomu asi nemůžeme nějak jako úplně diskutovat, protože oni na to mají právo, oni tohle udělat můžou, jenom mě osobně to přijde stupidní, protože Nintendo jde proti všem těmhle těm fanouškům. Jo, a není to jenom věci týkající se Gerry Smodu, ale kámo, emulátory, jo, a tak dál Máme tady, kámo, Nintendo dělá jenom bizáry. Jo, a tohle je zase další bizar od Nintendo. je to přijde jako úplně mimo. Jo, já Nintendo mám rád, kámo, tamhle mám hrozně her na Nintendo, mám tady svíčák a všechno. Ale tenhle jejich přístup je úplně dementní. Ale existují tady stránky typu FPS banana nebo Game banana, kde tyhle ty módy nejspíš budou uchovaný, dokud na ně taky Nintendo nepošle jakoby nějaký DMCA takedown. Fun fact, já jsem dělal mapy do CSK a myslím si, že tady stále jsou dostupný, kálo. 14 let na zpátek. Mám tady svoje mapy z <laughs> jo, takže tady na té stránce budou, nebo už, už lidi sem pře, přeukládají ty různé módy na ten Gerys takže možná tady, když se jenom takhle rychle podíváme, tak tady třeba něco jako najdem. Jo, tady, ta, tady už se něco objevuje Nintendo a pak tady je přímo jeden příspěvek, který je zaměřený jenom jakoby fórum. Jo, tady ten týpek píše, že už reuploadnul nějaký věci, takže to vypadá, že se jako zachovávají, aby úplně nezmizeli z internetu. Což je jako normálka, pokud je něco na internetu, tak to prostě zůstane na internetu. Ale dejte mi vidět dvě, jaký tady na, máte na to názor. Mě přijde, že teď poslední kámo tři dny máme tady jenom negativní zprávy. Končí Electroword, banují TikTok, což není úplně negativní, ale chápem se. A Nintendo kámo poslal DMCA takedown na Gerismod. Jo, proč jim to vadí po 20 letech. Nebo skoro po 20 letech, jo? Aby jsme byli přesný, 18 let. Ale i tak strašně dlouho existuje Steam Workshop, strašně dlouho existuje Garry's Mod a Nintendo modely jsou tam prakticky od samotného začátku. Je, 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 jestli si ty týpci v Nintendo, který prochází každý den, kámo, 12 hodin v kuse, nebo možná 25 hodin v kuse internet a hledají nějaký malý narážky na Nintendo, který by mohli zabanovat a poslat ten DMC takedown, tak nechápu, jakým Garry's Mod mohl uniknout 18 let jo, to, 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 o, to, o tomhle museli vědět dřív Tak proč najednou až teď jim to vadí Jestli tam byl nějaký jako impuls Nebo jestli se něco stalo Že lidi vytvořili něco, co bylo virálního, a tam byly ty Mario věci Nebo Nintendo věci Co přesně vedlo k důvodu, že se to stalo až teď Jo, když Nintendo tyhle ty věci Hrozně hrotí a proč jim to trvalo 18 let, hrozně divný Jo, zase, zase Nintendo, kámo, prostě, zase Nintendo, ty A taky si myslím, že tohle je prostě úplně, jako, že jo, vývojáři, Gary Newman, který vytvořil, jakoby, Gary Smalt, Face Punch Studio, který teď nevím, jestli dělají, co přesně dělají. Vlastně Face Punch dělají i rast, že jo. A teď prostě oni, co v tom studiu musí mít, kámo, za věc, protože museli určitě vzít několik lidí a řekli tak, a teď, kámo, procházejte workshop a v těch dvou milionů věcí najděte Nintendo a všechno odstraňte. Jo. To musí být, kamo, hrozná věc, musí na hrozně dlouho. Pr proto i žádají svoji komunitu, aby jim pomohli. Takže jestli někdo z vás nahrál na Steam Workshop nějaký modely, modifikace, které jsou napojeny na Nintendo do Geris modu, tak je teď můžete smazat, protože vývojářům z Facepunchu usnadníte práci tím, že toho nebudou muset procházet tolik ale samozřejmě určitě se najdou lidi, kteří ty věci znova budou nahrávat na workshop, jenom aby tam zůstali a tím pádem to ještě jakoby složitější pro ty výváře bude, protože tam se furt budou objevovat nový Nintendo věci, takže hele, je to, je to blbý, ale prostě je to zase klasicky Nintendo, jo, zas úplně to samé, co oni dělají furt, tak zase jejich další příklad toho, že nemají rádi svoji komunitu a nemají rádi svoje fanoušky a tohle je všechno pro tohleto video. Já myslím, myslím, že jsme tady řekli všechno. Díky moc za podporu, díky za zlídnutí. Napište mi do komentářů, vy, co si tady o to myslíte, a čekněte Real Geek, kde je poslední den na to si koupit ufounský merch. Tak teď tam naběhni a pořiď si ho, jestli si ho ještě nepořídil, protože je to jenom limitka. Za pár... už nebude dostupná. Jo, tak si ji běž koupit. Je to skvělý triko. Díky za podporu na Forenders, kde si spoustu. Brzy tam bude nová soutěž trošku nestíhám, ale bude tam a my se uvidíme příště. Čekně ještě G2, když koupíš velmi licenci za mnou peníze a zatím čejko.